natáčíme, jo? Asi. Takže zdravím vás u mě první informačky a chci vám říct, že se asi nebudou natáčet rybářský díly, to jsem měl připravený v záloze, možná jo, možná ne, to teď nevím, ale budeme blbinky dělat a všelaké věci. Kdybyste se dívali i na Půl Mihlina, tak ten tam má fejky a natočený to. Akorát já budu mít blbinky podle sebe a budu tam mít něco úplně jiného. Ale to ještě bez sranda, zasmějete se všechno. Tak a nevím, co k tomu dodat. Sice mám 2 odběratele, ale vy, co jste se na mě, vy, co jste se na mě tady koukli a mám 24 zhlédnutí, tak to je super, protože mám asi teprve 3 měsíce. No ale co k tomu dodat? Jsou prázdniny, takže vyprázdnina má asi nic. Ale na nový rok asi budou nová videa. Nevím, co k tomu říct, ale ahoj!